Dámy, blízkněte se a zakousněte se do pečení. S Adrianou Polákovou vám ukážeme, jak péct jednoduše a sladit zdravěji i cukrem. Protože koláč s radostí pečený je i láskou slazený. Ahojte, dobrý den, vítám vás v dalším zdravějším slazení. A jelikož máme období masopustu, připravíme si něco, co je typické i pro naši lokalitu, a to masopustní koblihy. Moji malí koblížci. A tohle jsou moji malí pomocníci, zamávejte. Protože dnes budeme péct a vy musíte velmi, velmi pomáhat. Souhlasíte? Ano! Protože potřebujeme hodně energie, dobré energie, a tu získáme i z koblih. Moji malí koblížci. Těsto, 200 gramů hladké mouky, 150 gramů bílého jogurtu, 2 čajové lžičky korunního cukru moučky, 1 prášek do pečiva a 2 celá vajíčka. Ještě budeme potřebovat olej na smažení, 100 gramů bílé čokolády, 100 gramů mléčné čokolády, 100 gramů tmavé čokolády, 200 ml smetany ke šlehání a 100 gramů másla. Cukr z těsta vynecháme, ale nevynecháme ho při zdobení. A proto to bude o něco zdravější, takže teď mi nasyp do misky mouku a ty mi přines 2 lžičky tohoto bílého prášku, to je prášek do pečiva. Ten přidáme proto, aby naše koblížky co krásně nám narostly. Super! A chlapci, vy teď dostanete těžký úkol. Umíte rozbíjet vejce? Výborně, tak sem do misky. Ty rozbiješ jedno. A ty druhé. To je ono. Dobře. Hezky si ho sem takhle dáme. Vejce, pojď. Z kořápku si oddělíme a jde to krásně. Tak, a teď ještě si to. To je ono. Výborně. Takhle se rozklepávají vejce. A ty mi to všechno teď hezky zamícháš. Tyhle ty koblížky budou určitě výborné. A vaším úkolem pak bude ty koblížky nazdobit. Může být? Ano! Dobře. Máme? Děkuji ti moc krát. A teď potřebujeme ještě jednu důležitou přísadu. A tou je jogurt. Takže já sem přidám jogurt. Kdo zamíchá těsto? Tak, princezno, je to tvoje, můžeš míchat. A abys to neměla tak jednoduché, přidám ti tam ta 2 vejce. Zkontrolujeme, jestli tam nejsou skořápky. Chlapci nám vejce rozbili a těsto pořádně promícháme, abychom si mohli udělat hodně chutných koblížků. Mám ti pomoct? Dobře. Samozřejmě i vy doma můžete dětem pomoci. A teď druhý krok. A ten druhý krok je samostatné pečení těchto koblížků. V tomto okamžiku bude lepší, když děti v kuchyni zabavíme jinak, nebo počkáme. Pošleme je hrát si, protože nyní budeme koblížky smažit na horkém oleji. A tady je potřeba být opravdu velmi opatrní. A mezi tím dostanete i vy úkol. No a já se divím, proč mi jde to těsto míchat tak stuha a vida. Tady nám zůstalo nějaké vejce, co? Trošku. Takže to jedno vejce si ještě přidáme, ano? Když nám zůstalo na stole, tak aby bylo těsto pěkně vláčné a nadýchané, výhodou našeho receptu, který je opravdu jednoduchý, je, že těsto nemusí kynout, protože i z kynutého těsta se dají dělat malí koblížci, takový jako vy tady v kuchyni. Ale do našeho těsta jsme přidali jogurt a koblížky krásně narostou i díky prášku do pečiva, takže těsto necháme pak ještě chvíli odležet. Necháváme ho odležet i proto, aby lepek, který je v mouce, začal pěkně pracovat. A vlastně i díky tomu lepku, nám bude těsto pěkně držet a hezky se nafoukne. Podívejte, jak je tuhé a husté. A víte, jak vynikající budou naše malé koblížky z něj, které pak ještě budeme zdobit. No a v období masopustu bývá venku i sníh. Takže nebude chybět ani moučkový cukr na posypání, abychom si takovou atmosféru vytvořili i doma. Tak, těsto necháme ještě chvíli odpočívat a já si zatím půjdu spolu s mými malými koblížky vyplavit endorfiny tancem. Co na to říkáte? Ano! Abychom pak mohli doplňovat energii, jste pro? Kdo jde tančit, zvedne ruku. Juhu! Tak
Tak pojďme, šup. Pojď, princezno, jdeme. Tady řeknu vám, že děti mají neskutečně hodně energie a těch endorfinů, co se nám vyplavilo, nechám je ještě chvíli tančit. A mezi tím, protože smažíme na horkém oleji, jsem odběhla do kuchyně, abych koblíšky předpřipravila, ale zdobit je budeme spolu. A další výhodou těchto koblíšků, jejich jednoduché výroby je, že v horkém oleji se otáčí sami. Když cítí, že už jsou z jedné strany dost opečené, tak se nám hrnci hezky sami roztančí. Asi potřebují taky dobít energii a vyplavit endorfiny. A jakmile budou koblíšky hotové, zavolám své pomocníky a jde se zdobit. Jelikož je těsto lepivé, používám dvě lžičky. Proto moje koblíšky nejsou tak krásně kulaté a rovnoměrné, ale naopak jsou neposlušné, střapaté. Ideální je, když se koblížek takhle usměje. Za chvíli dotančí a budeme zdobit a samozřejmě i ochutnávat. No, pojďte, koblížci. Máte ještě dost energie? Ano. Zvládnete ještě pomáhat? Ano. Takže tady jsou koblížky a my je teď musíme pěkně ozdobit čokoládou. Čokoládou a ještě jsem pro vás připravila i tyto malinkaté ozdůbky. Dobře, můžete si je nasypat do misek. Počkej, tady to mám připravené. Já jsem je viděla. Ty jsi je viděla, ale nevěděla, k čemu jsou. Viď? Ano. Takže, každá z vás nyní nasype ozdoby do misky. Ty máš tady, prosím. Tam máš misku před sebou. A do ní to hezky nasypeš. Celé? Výborně, celé, jasně. I kluci, prosím, vysypte je. Super. Máme připravené? Koblížky, které jsou usmažené, si můžete takhle hezky napíchnout na špejly. Pokapej ho čokoládou. Tak, je, ty jsi mu ale dopřála čokolády, dobře. A teď ho posypeš. Vem si růžové, protože máš růžové šatičky. Posypeme? To je ono. A takhle si ozdobíme všechny koblížky, ano? Já vám budu pomáhat. A hotové koblížky půjdou tady na výstavu. Tak, proto je pečení s dětmi kouzelné. Od čokolády jsou nejen koblížky. Hotovo? O, ty máš krásný koblížek. Hvězdičkový. Jelikož jsme do těsta nedali cukr v rámci zdravějšího slazení, tak nakonec ho trochu přidáme, protože těsto samotné není sladké. A my té sladké chuti mimo čokolády dosáhneme tímto jemným poprášením moučkovým cukrem. Trochu to připomíná zasněženou krajinu. A pokud se podíváte z okna, tak možná, že i u vás je krajina takhle krásně zasněžená. No a já se na vás těším samozřejmě u dalšího pečení. Nezapomeňte na zdravější slazení a dopřejte si i takové krásné, střapaté, malé koblížky. Děkuji za pomoc, byli jste skvělí. Výborně jste napekli. Dejte si, jsou fakt super. Ano, jsou moc dobré. Chutná? Popřejeme dobrou chuť i ostatním? Ano. Přejeme vám dobrou chuť a nezapomeňte zdravější sladit. Do zdravějšího slazení, dámy. A již brzy se uvidíme u dalšího pečení. Koruní cukr u vás doma. Pečený, vařený.